Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představila svoje sdělení, ve kterém je mým cílem vás seznámit s konceptem naší datové základny, kterou budujeme v rámci Národního screeningového centra. A dále pak bych vám chtěla sdělit naši vizi stran vývoje přístupných datových sad. Začala bych tím, že bych vám ráda vůbec sdělila, co to ty datové sady jsou, jak je připravujeme a co si pod tímto pojmem můžete do budoucna představit. Začínáme tak, že máme k dispozici nějaká primární data. Tato data sbíráme v registrech, o kterých mluvili již kolegové a které já ještě zmíním v rámci toho našeho datového skladu. V rámci těchto datových sad my musíme nejprve definovat nějaké konkrétní identifikátory a vymyslet, jak tyto datové sady upravíme. Musíme provést nějakou řádnou úpravu těch dat, která bude v souladu s platnou legislativou. Musíme ta data připravit tak, aby neumožňovala identifikaci konkrétních jedinců. A zároveň probíhá takzvaná generalizace dat, kdy my převádíme některé ty proměny například na různé kategorie nebo ořezáváme spojité proměny. Můžete si to představit tak, že pokud my máme v registrech údaje o nějakých pacientech, jsou tam uvedeny údaje, které se týkají například jejich datumu narození, tak ta původní úroveň, ve které my ta data sbíráme, tak je úroveň, kdy vidíme den, měsíc i rok. A pokud my provedeme nějakou generalizaci, tak podle toho, jak moc velkou tu generalizaci provedeme, tak můžeme jít buď to na příklad na úroveň, že vidíme pouze měsíc a rok narození, čtvrtletí a rok narození, anebo pouze samotný rok narození. Pokud se sbírá například věk pacientů, tak v rámci těch veřejně přístupných datových sad nemusíme publikovat přímo ten konkrétní věk, ale naopak můžeme tato data zhrnovat do různých intervalů, například do pětiletých, desetiletých nebo třeba i dvacetiletých intervalů, pokud to bude v souladu s nějakou pozdější interpretací těch dat. Co se potom týká té samotné publikace, tak publikace bude probíhat formou takovou, že budou k dispozici ta data samotná a k nim příslušná metadata, aby bylo poznat, co v těch datových tabulkách je. Publikace bude probíhat na portálu Národního screeningového centra, k tomu portálu se ještě za chvíli dostaneme a standardní publikační formou bude nějaká agregovaná podoba. Co se týče samotné koncepce uvolňování těch datových sad, tak možná jsou vám známy takzvané otevřené datové sady, což jsou sady, které bývají aktualizované, publikované na nějakém veřejném portálu a bývají veřejně přístupné pro veřejnost, pro média nebo pro kohokoliv, kdo by s těmito daty chtěl pracovat. Důležité je, že takováto data jsou volně dostupná a strojově čitelná a tato data se dále mohou šířit bez jakékoliv licence. A důležité je, že tato data jsou tedy transparentní a slouží obecně k nějakému zvyšování kvality dat, protože může docházet k jejich nezávislé oponentuře a tato data také umožňují vzniknout nějakým novým nástrojům nebo aplikacím, které mohou být nad těmi daty postaveny. U nás v rámci NSC bychom chtěli jít cestou takzvaných přístupných datových sad, to znamená, že ten základní popis je stejný jako u těch otevřených datových sad, ale budou se tyto datové sady dále šířit pouze s citací zdroje vzniku této datové sady. A dále potom budeme uvolňovat datové sady, kterým říkáme zabezpečené a tyto sady budou určené pouze pro nějaké konkrétní vybrané uživatele a důležité bude, že pro jejich stažení bude nutné se zalogovat do toho systému. Co se týče té samotné informační podpory těchto datových sad, tak kde je vůbec vezmeme a jakou jsme měli motivaci k tomu vůbec vybudovat ten datový sklad, ve kterém budeme ta data brát, tak základní přínosy vidíme v tom, že budeme transparentní, budeme publikovat nějaké veřejně přístupné informace, které potom umožní hodnocení těch klíčových indikátorů v rámci těch screeningových programů. Budou se moci hodnotit regiony, případně se budeme moci dívat, jak vycházely ty screeningové programy například před zavedením nějaké konkrétní zdravotní intervence nebo po jejím zavedení. Samozřejmě jsme si vědomi i nějakých limitací, ty vycházejí zejména z toho, že ta data bude moci potom interpretovat kdokoliv, kdo tu datovou sadu převezme. To znamená, že pokud to nebude odborník, tak může občas srovnávat i nesrovnatelné, ale s tím se u těch veřejně přístupných datových sad musí počítat.
Jinak mezi další limitace určitě patří i to, že budeme muset spravovat celý ten portál, budeme se muset hodně soustředit na ty zabezpečné datové sady a budeme muset hlídat správnou agregaci těch přístupných dat. Jak tedy vypadá ten náš současně budovaný datový sklad? Už tady o tom mluvili kolegové i v předchozích blocích. Všechno to vychází z dat od poskytovatelů zdravotních služeb. Tato data jsou na ÚZIS předávána buď to přímo do některých konkrétních registrů, jako například do toho NORu, jehož nová forma sběru byla představena v té předchozí přednášce. Případně skrze plátce zdravotní péče k nám putují data do toho Národního registru hrazených zdravotních služeb. Všechny tyhle registry jsou sdruženy v takzvaném Národním zdravotnickém informačním systému a jedná se o jednu celou komponentu sběru dat v rámci ÚZISu. U nás na Národním screeningovém centru probíhá ještě další sběr dat. Je to takový ad hoc sběr, který se týká nově zaváděných screeningových programů. Jsou to programy, které aktuálně pilotujeme v rámci Národního screeningového centra a my sbíráme data z jednotlivých těch konkrétních programů. Sbíráme je nezávisle na sobě v aplikaci RedCap a potom tato data můžeme propojovat s těmi ostatními daty z těch komponent toho NZISu, Národního zdravotního informačního systému. Pro nějakou externí validaci dat můžeme využívat také externí databáze, například jsou k dispozici výsledky z existujících sběrů dat o screeningových programech, a nebo využíváme dost často také sociodemografické údaje z Českého statistického úřadu. Ten datový sklad tedy potom vypadá tak, že máme nějaký integrační server, který nám ta data převede do datového skladu a my je potom využíváme k analýzám přes analytický server. Tyto analýzy jsou buď to rutinní, anebo jsou to ad hoc nějaké nepravidelné výstupy, které jsou po nás požadovány. Zároveň tedy plánujeme, že z toho datového skladu budou pravidelně v nějakých konkrétních časech převáděna data na těch portál našich screeningových programů a zde bude potom docházet k tomu exportu přístupných datových sad. Ten portál těch screeningových programů si můžete představit jako nějakou veřejně přístupnou webovou stránku, přičemž základním rozcestníkem bude to, že si vyberete nějakou konkrétní diagnózu nebo screeningový program. Tady jsem nastínila tady ten prvotní plán v rámci toho konceptu, který připravujeme. Jsou tady zmíněny i ty programy, o kterých se mluvilo v rámci včerejšího dne. Případně jsou tady i programy, které už aktuálně běží. Všem je známý například tady ten screening rakoviny prsu, kolorekta, děložního hrdla, anebo ten novorozenecký laboratorní screening. Jakmile si uživatel vybere nějakou konkrétní diagnózu, tak se dostane na webovou stránku, která bude mít vždycky jednotné záhlaví a zápatí. Bude tam možné i nějaké to konkrétní zalogování, které potom umožní nějakou podrobnější analýzu a to ve formě toho, že bude takovýmto uživatelům přístupno více informací, než kolik bude přístupno jenom v rámci těch veřejně přístupných sad. Já bych vás upozornila na dvě aplikace, které tam plánujeme. Za prvé to bude možnost nějaké online analýzy, kdy si člověk vybere v rámci té dané diagnózy přímo nějaký filtr a na tomto filtru si vybere způsob zobrazení té datové sady a následně bude provedena přímo real-time vizualizace a člověk si bude moci vyexportovat to, co si tady takhle zobrazil, bude si moci vyexportovat buď to ta příslušná data, a nebo ten obrázek, tu vizualizaci samotnou. A dále pak základním pilířem toho portálu budou ty veřejně přístupné datové sady. Důležité bude, jestli se dostanete do první úrovně toho portálu, kde budou právě ty veřejně přístupné sady, anebo do druhé úrovně, která bude přístupná pouze po přihlášení. Tady máme nějaký základní návrh toho, jaké by tam mohly být do budoucna uživatelské role a podle toho, do jaké role bude ten uživatel zařazen, tak bude mít k dispozici nějaké informace navíc. To znamená, že se dostane například k nějakým podrobnějším filtrům těch dat a nebo si bude moci zobrazit i nějaký jednoduchý benchmarking, to znamená, že mu budou k dispozici nějaké souhrnné statistiky a nebo nějaká zaslepená agregovaná kontrola. A teď bych všechno ráda uvedla na
příkladu přístupné datové sady pro screening rakoviny prsu. Jak všichni víte, tak na screening rakoviny prsu u nás chodí ženy ve věku od 45 let a screeningovou metodou je mamografické vyšetření jednou za 2 roky. Abychom mohli tento program nějak popsat, tak ho potřebujeme podrobně monitorovat a k tomu monitoringu nám slouží různé ukazatele neboli indikátory kvality, které vycházejí z evropských nařízení a které jsou postupně implementovány také u nás v České republice. Mezi takovéto základní indikátory patří například ukazatele, které sledují intenzitu toho screeningového programu, což je například pokrytí té cílové populace, nebo dále pak máme ukazatele, které se zabývají výkonností toho programu. Například se můžeme bavit o tom, jaká je detekční míra nějakých malignit, anebo se můžeme podívat přímo třeba, kolik bylo zachyceno karcinomu in situ v rámci všech nalezených karcinomů. Já bych vám předvedla ukázku takového základního metodického dokumentu, který bude k dispozici pro každý z těch indikátorů. Každý ten indikátor bude mít na tom webu, na tom portále takový svůj základní popis. Ten popis bude vždycky sestávat z toho, že budete mít k dispozici název toho indikátoru, nějakou jeho slovní definici, potom bude uvedeno, čeho se ten indikátor týká a jak se dá vypočítat. Tady v tom mém konkrétním příkladu, ve kterém se zabývám pokrytím cílové populace screeningovým vyšetřením, tak půjde o to, abychom vypočítali pokrytí, tak musíme udělat podíl počtu všech žen, které byly vyšetřené alespoň jednou v tom daném screeningovém intervalu, lomeno všechny ženy, které jsou v té dané cílové populaci. A dále pak v tom popisu toho indikátoru si budete moct i přečíst, jaká bude stratifikace, to znamená, jaké filtry navíc si budete moci u takovéhoto indikátoru spočítat, to znamená, že v tomto případě to například budou věkové skupiny, případně ještě úroveň zveřejnění v rámci té přístupné datové sady, což je třeba to, že vy se budete moct podívat až na úroveň kraje nebo okresu a dále ještě uvidíte, jak často tato data budeme aktualizovat. Například tady máme jenom nějakou vizi, že by to mohlo být jedenkrát ročně, do budoucna určitě častěji podle toho, jak často se budou přepočítávat ta základní data, na kterých bude ten portál postaven. A výsledkem, když si potom takovou veřejně přístupnou datovou sadu stáhnete, tak bude jednoduchá datová tabulka, která bude ve formátu CSV. K této datové tabulce dostanete i konkrétní schéma a v tomto schématu bude popis, co je obsahem této datové sady. Například v rámci tady toho indikátoru, o kterém jsem mluvila, což je nějaká míra pokrytí toho screeningového výkonu, tak to bude datová tabulka, která bude dělená podle let. Dále tam budou identifikovat jednotlivé okresy České republiky, tím pádem tam půjdou identifikovat i jednotlivé kraje, budou tam jednotlivé věkové kategorie a potom tam budete mít uvedeny i konkrétní počty žen, které v rámci tady všech těch kategorií absolvovaly ten daný preventivní výkon. A potom tam bude také uvedený počet žen v té cílové populaci, což jsou tedy dvě nezbytná čísla k tomu, abyste si byli schopni vypočítat ten daný screeningový indikátor. A to by bylo ode mě všechno k takové reklamě na to, co by vás mohlo do budoucna čekat v rámci toho našeho screeningového portálu. Já doufám, že se nám v nejbližší době podaří jej zrealizovat a že třeba na příštím Prevonu již budeme moci ukázat nějakou reálnou ukázku a budete mít i vy třeba vlastní zkušenost s tím, jak se vám s naším portálem pracuje a budeme mít i od vás třeba nějakou zpětnou vazbu. Já děkuji za pozornost a ode mě je to tedy vše.